odříkat, aby nám to nelítalo přes Tohle je odměrka, takzvaný jigger, 4 centilitry, 2 centilitry, jo? Tady máme whisky, z kterých to budeme dělat a dáme 3 centilitry do. Tak, jestli jsem dobře Bude to máš koukat. Ta obyčejná. Ta obyčejná, ano. Dobré by bylo vzít to do 2 rukou. A na výborně. Můžu? No můžu, nemůžu, Pojďte, klidně pojďte. Je domácí video, jenom... A prej, že Ivka nikdy vařit nebude, jo? Já nevařím. Dobrý, dáme dobrý. Já mixuju. To je v pořádku. Jigger si necháme tady, flašku dáme na původní místo a vezmeme si jigger. Tam přijde 1 centilitr. No, já půlku to bude. Výborně. Dobrá poštářka. To je video. Jde na video. Dobře. Můžeme, já to dám teď, už nebudem potřebovat. Dobře, teď si vezmeme půlku limetky, tam vymačkáme. Vezmeme si novou limetku, kterou trošku naválíme. Jo? Takhle předtím, než dělá se to z toho důvodu, aby se to uvolňovalo tu šťávu a ještě víceméně, my teda nebudeme házet tu limetku dovnitř, kdyby se to vlastně madlovalo jako v mochitu, tak tím ztratí i ty, vymačkáte zase na druhou stranu ty oleje, které jsou vlastně